téma matka příroda mi vlastně není mi cizí. A příroda a vlastně ekologie, to je mi vlastně blízký. To téma jakoby nespracovávám primárně ve své práci, ve svých komiksech, ale vždycky tam jako někde prostě pod povrchem to téma je. Vlastně to vždycky o nějakém jako zničeném světě a jak ti lidi prostě v tom světě fungují a žijí a jak to na ně působí. Můj komiks, který jsem zpracoval tady pro sympózium, má vlastně velice jednoduchý příběh, ale je tam spousta symbolických věcí, které jsou vlastně otevřené různé interpretaci. Ten příběh je vlastně o tom, že celá planeta je obrovská skládka a chodí po ní vlastně lidi a hledají tam věci, co by se dali ještě použít. A objeví mrtvolu a z té mrtvoly vyrůstá vlastně kořen nebo strom, což vlastně už nikde žádný stromy nejsou. No a ti lidi ten strom vezmou, že se o něj postarají, schovají si ho prostě někde u sebe doma, nebo ne u sebe doma, ale před barákem, začne pršet, ten kořen začne růst, pak zmizí a ty lidi ho jdou hledat a když ho najdou, tak vlastně z toho stromu je obrovský monstrum, který ty lidi nakonec zabije. Jo. Takže ono to působí depresivně, ale vlastně je to takový jako ironický, vlastně černý jako joke. Sympozium se mi líbí moc, protože to pro mě je hrozně jako osvěžující zážitek i práce tady. Protože jako normálně pracuju doma u počítače zavřený a jakoby vyjet ven, vylít z toho baráku je prostě pro mě strašně osvěžující. Je to čistič na hlavu a práce tady s jiným médiem, což je jakoby malba, třeba, což normálně nemaluju, tak je pro mě hrozně zábavný jakoby pracovat s tím živým médiem, jakoby s tou malbou. Protože normálně pracuji v počítači a to je všechno taková jako čistá, prostě striktní práce, když tohle je prostě najednou úplně jako jiný zážitek. A to mě hrozně baví.